Plánovaná rekonstrukce horní části Václavského náměstí v Praze bude spojená s výstavbou tramvajové trati. Ta má vést od Národního muzea směrem na Vinohradskou ulici. Práce by měly odstartovat už letos 29. června. Ta tramvaj se napojí tak, že překoná magistrálu, tu první, a ve Vinohradské ulici, takzvané muzejní oáze, kde už jsou od roku 2018 koleje, tak se napojí do těchto kolejí, které tam jsou. A z druhého konce těch slepých kolejí, co jsou až pak u té druhé magistrály před Vinohradskou, tak tam bude se realizovat to napojení na druhou stranu, čili do Vinohradské a Škrétovy ulice. Výstavba pak začne opravou trati v ulicích Vodičková a Jindřišská. Bude přerušen provoz mezi Vodičkovou a Jindřišskou, dojde k rekonstrukci Vodičkovy ulice mezi ulicí Palackého a Václavským náměstím a v této etapě bude opraven povrch stropní desky ve stanici metra Můstek v půlovině Václavského náměstí a založeny už i ty koleje nové nebo výhybky pro tramvajovou trať směr Václavské náměstí. Pěším by pak Václavské náměstí mělo po dobu prací zůstat přístupné. Václavské náměstí z většiny přístupné určitě bude, ale bohužel, protože prostě ta tramvajová trať, která tam dříve byla, tak nyní ji tam vracíme a to sebou bohužel nese určitá omezení. Je to naplánované přes prázdniny, tak já doufám, že tahle záležitost bude brzy za námi. Tramvaje v horní části náměstí jezdily do roku 1980, kdy byla trať zrušena. O jejím návratu rozhodlo minulé vedení města. Rozmístění kolejí by ale mělo být oproti dřívějšímu stavu jiné. Teď to bude tak, že tam dojde k výraznějšímu zúžení vozovek a v té vozovce bude vlastně jezdit ta tramvaj. To znamená to střední těleso, které bude určeno právě pro konání různých trhů a pobytová zóna a pohyb pěších, tak bude vlastně o dost větší, než je dneska. A ta tramvaj bude teda mít poměrně velkou osovou vzdálenost, že to bude vypadat spíš jako dvě jednokolejné tratě. Budoucí trať na Václavském náměstí má pomoci udržet plynulost dopravy v případě kolizí například na tratích Věčné ulici. Když tam vznikne nějaká nehoda nebo vám praskne kolej ve spálené, což se teda už opakovaně stalo, tak to znamená, že prakticky tramvaje v celém městě se zastaví. Proto potřebujeme alternativní trasu právě přes Václavské náměstí. Práce na nové trati by měly trvat 3 roky a Prahu podle výsledku tendru vyjdou na 1,24 miliardy korun bez DPH. Kristýna Svobodová, Televize Praha.